Akurát sám se za jakou více jistý zamilat a od Cipriána Kartáho. A od Kanát sobě se čurla květy a mezi vráhu kula dvěn se rábu vráhu láhe. Do sváty nejho láhe je Asa, je a tady do Terláhe. Vítejte, lůg a všech má pálenky a rád tam dobře a přestáte. एक बार फिर से बोलिए आप खान सर जिंदाबाद आप खान सर जिंदाबाद आप खान सर आप आगे बढ़ो हम आपके साथ हैं अब्दुल खान सर आप